Tak Davide, pro tebe to je premiéra pod organizací OKTAGON, co to pro tebe znamená? Další zápas a šance získat titul nové organizace. A soupeře už jsi viděl, už jste se postavili čelem. Jak na tebe působí takhle na první pohled? Jako sympatiák je malej, takže budu se vyšší, takže na dálku ho budu odpinkávat a když tak hodím na zem, je mi to jedno, jestli je velký nebo malej, prostě tak. On je známý tím, že docela rád rychle ukončuje. Hodláš na ní taky rychle nastoupit, nebo si ho necháš naopak jakoby vycukat v tom prvním kolem a utáhneš ho až v tom druhém? Nechám si ho asi vycukat, jako na ten start si dám určitě pozor a budu opatrný, takže v druhém nebo třetím kole ho budu chtít ukončit, až se udechá, on to moc nedává fyzicky. A víš, jak bys ho chtěl ukončit? Armbarem, jako vždycky. Dobře, klasika. Díky moc. Jo, taky děkuju.